Ahoj přátelé, vítejte u nového videa. Dneska se zaměříme na EmptyNet, kterou já do vás rvu horem dolem, prostě tlačím to všude. Protože zkrátka si stojím za tím, že tady ta strategie je něco kouzelného, něco, co vám opravdu na internetu asi nikdo nepřinese. Pořád se ptám, kdo z vás vám dal takovou možnost výdělku jako já. Na internetu je to, je to samá zábava, samý zaplaťte mi za Hero, tohle bla bla bla. Všechno super fajn, ale kdo vám dá možnost vydělat si takhle obrovský peníze? Pojďme si to rozebrat zase trošku víc. Na začátek ještě chci říct, vlastně je vás strašně moc, který se v tom pořád plácejí a nerozumějí tak stupidní strategii, jako je EmptyNet. Je tady o tom x videí. Kdo tomu stále nerozumí, nechápe, podívejte se na video, jak vydělat 100 000 měsíčně u mě na kanále. Tam je to rozebraný od A po Z, jak se ta EmptyNet strategie jede. Je to fakt simple, jednoduchý, ale bohužel fakt každá druhá zpráva, fakt 50% z vás v tom dělá chyby. Vy posíláte, jak to sázíte vy, a je tam pořád strašně chyb. Jo, i když se vám to vlastně daří, že vy mi posíláte děkuju za EmptyNet, a on to EmptyNet nebyl, že to bylo třeba ogol, nebo že se to vsadili pozdě, nebo spoustu chyb tam nacházím, tak vás vlastně ještě já buzeru za to, že vy jste vyhrali peníze, tak já říkám, hej, ale je to blbě, jo, tohle ne, to tam nepatří. A zrovna včera se stalo to samý. Listopad máme zatím bilanci 3-0, ale spoustu z vás má 5-0, protože jste tam počítali EmptyNet, co padnul až v 58. minutě, nastala ta situace, abyste to sázeli. Ono to si za dvakrát vyšlo, ale my už to v tady tu dobu nesázíme, kvůli času, jo? Takže opět, ale listopad 3-0, pojďme si shrnout ještě říjen, vlastně půlka měsíce pouze, NHL začala nějakého 13. října, a za tu půlku měsíce jsme udělali královský yield, královský výnos. Při sázce 10 000 na EmptyNet jsme vydělali 276 000 korun. Přes čtvrt milionu, když sázíš za desítku. Při strategii, která fakt vydělává hodně peněz. Samozřejmě ne každý za tolik sází. I kdyby si sázel za litr, jo, usekneš teda nulu, tak si spočí, kolik jsi vydělal. Pořád, kde to najdeš? Jak obrovský je to zhodnocení? A byla to jenom za půlku měsíce. Kdybychom to znásobili dvěma, jelo se celý říjen, ty kráso, o čem se bavíme prostě. Je to úžasný, ale o čem tohleto video je, chci vám říct zase pár tipů, triků, jak to ještě vylepšit, co v tom posledním videu třeba nezaznělo. První věc, stále dávejte pozor na vyloučení. Hodně z vás na to nedbá, prostě vidí čas, je ta minuta a jde to vsadit. A nepodívá se, jestli tam není nějaký 5-4, 4-5, 4-4, cokoliv. Hodně to opomíjíte, tenhle ten fakt, takže dívat se na to. No a nejvíce zaměřujete na ten kurz, kde to vsadit, kde je nejvyšší kurz, odkud jaký kurz čerpám a tak. Nebudeme se bavit o zahraničí, to sem bohužel nepatří, nemůžeme se o tom tady bavit, takže budeme se bavit pouze o českých sázkovkách, kdy vy ode mě vidíte vždycky tikety pouze z typ sportu. A já vám zase naopak říkám, na typ sportu to nikdy nesázejte, protože to je nejméně výdělečný. Oni mají na tu strategii nejmenší kurz. Proč to tam ale vlastně teda sázím, když si protiřečím, ne? Je to, abych vás marketingově zasáhnul, protože na Fortuně, Sinotypu, na Betánu, já to nevsadím za takhle velkou částku, nebo vsadím, ale v rozdělených tiketech. Že na typáči mám tam nějaký účty, kdy to můžu vsadit průměrně za 20 000 jeden tiket. A když tohle pak dám na Instagram, tak už ti to trošku hitne, zasáhne, aby si z té strategie všiml, což já chci. Já chci, aby si vydělal peníze na strategii, která je free, zadarmo, já tady nic nechci, chci jenom tvojí pozornost. Aby si z toho všiml a mohl si taky sám vydělávat. Na Fortuně já musím sázet postupně, jo? Nemůžu to tam dát za 20, to mi nepřijde, musím dávat postupně. A takový tiket tě nehitne, nezasáhne, už vám to všem přijde normálně, skvám přijde i normálně, když dám tiket za 100 000. Už vás vlastně nemám čím překvapit. Jo, už u mě ty částky tak nějak znáte a když to přesunu v čase třeba 3 roky zpět a když jsem dal tiket za 5 000, tak všichni wow, tyjo, tomu tak věříš, jo. To je nějaký super tip, jdu do toho. Dneska je to vlastně ta nejnižší částka, co tam třeba vydáte a vlastně necháte to úplně bejt. Tak až moc se to za ty roky změnilo. A to je právě to, že já vás potřebuji zasáhnout, zaujmout, abych vám tu strategii ukázal. Takže jenom proto já vlastně svým způsobem prodělávám peníze, ale jako neprodělávám. To, že to dám na typáči a pak si to ještě vsadím tam, kde chci,
tak pořád je to výdělečný. Jenom jako, že míň, mohl jsem ty peníze třeba dát někam jinam, ale prostě občas to takhle udělám. Já tam nesázím každý empty net. Jo, já tam sázím jenom s tím cílem, dneska to mám v plánu dát na stories. Mám rozepsaný dny, kdy do stories to chci dát, kdy pauza, kdy zase. Tak vím, že ten den, hej, dneska jdi i na typáč to vsadit a pak to dej na instáč. Takže proto na typáči mám ty empty nety, jinak je tam prosím nesázejte, jsou tam nevýhodný kurzy. Ale jak si ten kurz ještě zvednout, vylepšit, jaký jsou možnosti a kde vlastně je ten největší kurz. Bohužel neexistuje jedna sázkovka, kde bychom měli stabilně nejlepší kurz a mohli jsme si říct, hele, empty net se vždycky sází na synotypu, jo, ani si ho nemusíš otvírat. Je to vždycky o tom, pokud máte třeba notifikace přes Sports Notify, s kterýma spolupracujeme, tak vám vždycky v 50. minutě přijde notifikace, hej, za nějaký 2-3 minutky je potřeba vsadit. To jsou 2-3 minutky herního času, no tam je v turbojsky ještě komerička, takže máš třeba 5 minut přípravu na to. A těch 5 minut využiješ na to, že si otevřeš všechny účty, podíváš se, kde máš nejlepší kurz a tam to jdeš vsadit. A ono se to prostě bude lišit, jenom to bude tam. Ale nejčastěji, co zatím můžu říct v této sezóny, tak je to za mě Betano a Synotyp, s tím, že Betano má dost často úplný úlet. Doteď si pamatuju, někdy ze začátku, první týden to hned byl, Philadelphia, empty net, všude kurzy nějakých 1,75, Betano 2,75, to 1 celá prostě. To je obrovský. A to se opakovalo, jo, na Betano asi třikrát, Synotyp taky, pamatuju, Fortuna, 1,85, typáč 1,75 a Sino 2,4. A to jsou velký rozdíly. Prostě musíš se podívat a dávat to tam, kde to je. Ale jak si ještě dopomáhám, co vám tady v tom videu chci říct, tak jsou různý doplňující sázky. Já sem hodím nějaký screeny, který tu teďka vidíte, že třeba na typ sportu sázím styl sázky, že ten daný tým vyhraje o 3 góly přesně. Tady ta sázka se bude časem stále zlepšovat, protože teďka ještě z začátku sezóny je hodně týmů, který odvolávají, i když je to o 3 góly dokonce. Jo, potom postupem času už to dělá jenom pár trenérů, který spočtem na jedné ruce a už to zmizí. To znamená, jakmile nám padne vlastně empty net na 3 góly, že to je o 3, tak v ten moment už potom se to jenom dohrává, prostě minutu, dvě a tak. A na tady ten tip máme zpravidla většinou o nějaký 4 desetiny vyšší kurz než na typ na následující branku. Což samozřejmě je tam trošku větší nějaký riziko, ale máš 4 desetiny větší kurz. Takže ono, i když to nevyjde z 10 pokusů, já nevím, se ti stane dvakrát chyba, tak ale pořád je to posune o dost víc nahoru, o dost víc si zvedneš ten kurz. Takže já to vlastně kombinuju do sebe, já dávám jak tu následující branku a většinou ještě za polovinu vkladu, polovinu té sázky, tak nějak si s tím ještě různě hraju, tak dám nějakou sázku, která vlastně mi to naplní. Ono jich je víc, ty můžeš dát, kdo vyhraje třeba třetinu, se záleží, jaký je score, prostě aby to vyplňovalo to, že ten jeden tým dá gól. Že vyhraješ o 3 góly, kdo vyhraje třeba třetinu, nebo máš stav situace, že v každé třetině padly 2 góly, ve třetí už taky padly 2 góly, tak tam máš ve třetí třetině padne nejvíc gólů. Nebo máš tam spoustu jakoby podsázek, který ty si můžeš najít a když aspoň trošku přemýšlíš, tak víš, že vlastně hej, i tohleto je vlastně v závorce ten empty net. Nemusím dávat jenom následující branku, můžu si dát něco, co má prostě vyšší kurz, trošku menšího rizika navíc, ale ve výsledku se to vyplatí. Takže tímhletím doporučuji si zvedat kurz, že rozložíte ten typ do více sázek, pořád tam mějte tu následující branku, ale dávejte tam ještě něco k tomu. Je tam těch podsázek fakt hodně, každý si vybere na svý sázkovce a tohle to doporučuji tím si určitě zvedat kurz. Palte to i teďka, vždycky jsou nejsilnější přátelé empty nety říjen, listopad, ty první dva měsíce to nikdo neřeší a vždycky jsou nejlepší čísla. Oni jsou dobrý i prosinec, leden, jasně, a i ten poslední únor, ale tam už potom některý ty trenéři už to začíná, že hej, už to tolik nevyhazují, už je prostě čtvrt tabulky za náma, už čtvrtina soutěže za náma, pak už skoro půlka. A už se víc hrotí ta tabulka a skóre a všechno, teďka to nikdo neřeší, to všem jedno, proto to vychází tak, jak to vychází. A jak říkám, je to nejlepší strategie nasázení, kterou podle mě kdy kdo ukázal, vymyslel. Já pořád jsem nenašel nikdy nikoho, kdo by měl tak dlouhodobě yield
jako má tady ta strategie. Moje samotné typy to taky nemají. A každý, kdo tu možnost aspoň trošku má, tak se tomu prosím věnujte, vydělávejte na tom peníze, protože je to sakra potřeba v tady té době. A dávejte tomu ten support, rozšiřujte to dál mezi lidi. Nemusíte mi kouřit péro za to, ale chci, aby se to dostávali dál, abych nemusel pořád jenom já vám tady na to dávat to upozornění, furt to do vás spát, protože už jsou lidi, kteří to dávno dělají, dávno to znají a je už taky pak otravuje, když to tam pořád na to story zdávám dokola, ale tím, že to jsou furt noví lidi, tak myslím pořád na vás a chci to do vás sunout a dávat vám pořád nějaký lifehacky, jak to posouvat. Mimochodem příští video natočím o sázkových kancelářích právě tady českých, udělám nějaký žebříček od nejslabších po nejlepších, nějaký hodnocení všech plusy, mínusy, takže na to se můžete těšit v příštím videu. No a to je pro tady ten díl všechno. Napište mi s vámi do komentářů, prosím všichni, co jste to dokoukali sem, tak mi napište, jaký máte vztah k Emptynetu, se čím napsat, sázím to, dělá mi to tolik, nesázím to, nemám na to čas, spím, cokoliv, a každý mi prosím napište, jak mám zase nějaký vzorek. To je asi to nejmenší, co mi na oplátku můžete udělat, ať vím, jaký vztah k Emptynetu máte. Tak jo, mějte se krásně, Emptynetům zdar.